jedničku. V pohybu to nebylo, oba pásy jsou celý. Myslíš, že se z toho dostali? Jestli ne, zemřeli v boji s nepřítelem. Ježiši, to byla první divize. Tam chodí kluci z Oceanse. Zabijáku 2-1, tady zabiják 2. Divize má pro tábor určený čtverec Papa Gebek. 2-7-8-3-9-4 příjem. Rozumím. Tábor čtverec Papa Gebek. 2-7-8-3-9-4 příjem. Pořádku, zabiják a končí. Ty psi by se asi měli postřílet. Kdybych chtěl plejtvat střelivem, dám ti rozkaz. A do prdele. Hlavně to nepřejeď. Ježiš, tady si nevybereš.